Atención. Noli tu na. Další atrakce, na kterou půjdeme, se jmenuje Avalon. Avalonové. To je vlastně nějaký Avalon na nohu, nebo co? Půjde jim to čerpější, ale nepřišli toho den na to. Byla to zajímavě ta atrakce, tak jsem zvědavý, co to bude. Měl bych si to rozdíl protáčet a je to plavu. Come on.
20. Zde si to zasloužil paráda, jako pecko. ¡Atención!